Dobrý večer, abych se chtěl ještě k Jaroslavu Vronovi vrátit. Měl pravdu v tom, že my vizuální umělci děláme kvantitativně i kvalitativně, čili máme toho víc, nejsme jaksi závislí na tom, jestli nám někdo dá peníze, jsme v tom tedy jaksi svobodní a proto to více střílíme. Já jsem ještě navíc na tom hůř, protože jsem intermediální umělec, tak vám tady ukážu spíš takový zběsilej souhrn různých věcí, které se budou zdát nesourodý, protože jsem udělal od roku, já nevím, 85, jsem udělal stovky věcí, že jo, tak tady mám 20 věcí a pokusím se v rychlosti tady něco říct k tomu, tak prosím. Tohle je věc, kterou jsem dělal v roce 86, je to, zdálo by se, performance, ale i spíš je to malba. Tady jsem pracoval, jsem tady rád na šachtě, no a tady na konci toho šlahounu je drát, ten se vznáší nad povrchem země, já jsem v díře a mám konec toho šlahounu zastrčený v zadku a čím víc ten drak tlačí do toho v provazu, tak já musím svírat tělo a tím se celý mi tělo probarvuje. Tohle je bulvární socha, protože mimo jiné jsem sochař. Tohle je paparazzovská socha, která je udělaná podle bulvárních časopisů a je navíc chemicky reaktivní a svítí. A je to velmi chvilková socha, já to mám rád u sochařství, když je velmi chvilkový. Tohle jsou takzvané modřinové květy, je to jedna z prvních feministických věcí, které jsem udělal, je to asi 5 metrů dlouhý. Jsou to kytky, které rotují, celý se to kroutí, je to z dívčích vlasů a ty kytky si mezi sebou povídají o tom, jak je zmlátili jejich manželé a je to není to vymyšlené, je to znát se rozsah skutečný rozhovor. Tohle je z sci-fi, to je jedna z mých fotek, která působí samozřejmě s designem, protože hodně dělám hybridní věci. Čili tohle je velmi čistý exkrement. Tohle je jedna z mých performancí, tohle jsem nechal ve Volkswagenu naskenovat Murchův výkřik, oni mi podle něj udělali přilbu na motorku, já jsem s tou, jmenuje se to první sériově vyráběná schizofrenie a já jsem s tou schizou jezdil po Praze a filmoval jsem lidi, jak na mě řvou, nebo se různě chovají nepřirozeně nebo přirozeně. Tohle se jmenuje Panasonic Emotions, to jsou přímo emoce vyrobené firmou Panasonic pro každýho a tady máte takový malý CD playery, kde je asi 200 druhů emocí, abyste se nemuseli s těma emocema vysilovat, tak si je můžete navolit a dáváte najednou, můžete se hádat s lidma, koukat se na Wagenera v kině a brečet u toho a tak dále. Tadyhle jsem, jelikož dělám taky do designu, tohle je atomová bomba, kterou můžete sami si doma můžete volit a je udělaná podle výbuchu v Nevadě v Americe a můžete si u toho naprosto netečně hovět a vůbec se vás to nemusí týkat. Tohle jsem udělal, to se jmenuje Sony Garden. To jsem od firmy Sony jsem získal velkou hromadu krámů, videí, mobilů a něčeho všeho, všechno jsem to asi rok na brusce brousil a pak jsem z toho udělal tyhle ty granula místo kamenů v japonský zahradě. Jsem dal televize, kde ten proces něčeho sofistikovaného na něco obyčejného je vidět. Tady jsem žebral na ulici v téhle globální burce a prachy, který jsem obdržel, tak jsem posílal na adresu amerického ministerstva pro, jak se to jmenuje, sakra, pro obnovení průmyslu nebo něco takového, takže žebro, to jsem podporoval americký průmysl. Tohle to jsou jahelníčky, se to jmenuje, je to čistě umění pro domácnost. Fotil jsem lidi v Libni, kde bydli na ulici, v naprosto nudných, nezapamatovatelných situacích. A ty jahelníčky jsem, všechny ty lidi znám, jsou to skuteční lidi. A ty jsem předělával na takový malinký objektíky pro domácnost, protože mi nestačila fotka, chtěl jsem, aby ta věc byla 3D, aby byla interaktivní. Čili je to užitkový předmět pro maminky a dá se to velmi dobře užívat, prostě je to naštrikování, dávají se do toho jehličky. Jsou to různý situace, tohle je vernisážovka jedna, ženská taková tlustá, takový blbý galerii v Libni se tam potřísněla vínem na vernisáži. Mám jich asi 50 těch jehelníčků. A jsou pro konkrétní místa v bytech, k zásuvce, já nevím,
No a tohle jsou vazby, to jsou takové objekty, které mají rušit všechno, co funguje. Instruují do architektury, tak všichni architekti zapněte, tohle je vyloženě realizace do architektury, takže když byste chtěli, aby třeba zářivka nefungovala, aby fungovala na polo, ne, ona ne, že nemá fungovat, ale má fungovat a má fungovat blbě. Jo, a tady, já tomu říkám komplikovače, jo, tak ono to třeba teče lednička, nebo bliká zářivka, nebo si něco kazí, vazbí a tak dále. Tady jsem měl výstavu v Birminghamu a zrovna jsem byl pana Kaplickýho kousek od toho baráku a zavazbil jsem tam celou fabriku, takže to bylo strašné. A navíc jsou tam texty, tady to je epická vazba, tady je návod, jak přežít nějakou situaci, která je úplně v prdeli. Ještě navíc je to strašně zmrštěný, takže jako ta estetika třetího světa, že jak i Bulharsko a tak dále, jak se tam všichni ty šňůry na černo si vytávají energii z vysokého napětí a tak dále. Ale je to docela thriller, ten text je thriller. Tohle to je jedna z mých posledních věcí, jmenuje se to Gagarinova věc. To je objekt, který se našel v Gagarinově kokpitu, když spadl zpátky na zem a nikdo nevěděl, jak se tam objevil. A já jsem o něm napsal celou knihu, udělal jsem maketu, protože ta věc je dneska ve Spojených státech ukrytá na jednom místě. Já jsem tu věc byl pověřený, když jsem byl na nějaký stáži v Americe, abych ji celou zrekonstruoval, čili to je maketa z roku 68. A tady je 45-minutová story o tom, o mytologii té věci, o mytologii Gagarinovy věci. Takže tu knížku si normálně v knihkupectvích můžete vykoupit. Tohle to jsou, jelikož dělám taky video art, tak tohle to je jedna z mých stěžejních současných věcí, je v galerii Futura k vidění. Je to nádraží, kde jsem, to je jedno místo, kde průmyslová kamera snímala to místo. Já jsem měl 10 kámošů, který stáli kolem dokola a každýho, kdo se prošel tím místem, tak se ho ptali, na co myslel, když tím místem zrovna procházel. Já jsem vlastně přepsal ty výpovědi velmi rychle do mentálních titulků a vrátil jsem ty myšlenky těch lidí zpátky do času, v kterém se nacházeli na tom záběru. Čili všechno je to animovaný, ty texty jsou animovaný, jsou kinetický a potom se zabývám aleatorní kompozicí těch textů, čili je to víceméně literární dílo nebo videoliterární dílo. To jsou věci, které z toho vycházejí. Moje úplně poslední realizace se jmenuje Panelák. Jsou to odposlechy bytů na jednom paneláku z jižním městě. Mám takový přístroj, až míruju lidi za dveřma, co si povídají. A potom to přepisuju do mentálních titulků a vrážím to do těch balkónů. No to vyjíždí z těch balkónů. Děkuju.